Hrál v předních pražských orchestrech a jezdil po světě. V 27 se nechal pokřtít, opustil bohemský život i úspěšnou kariéru a vstoupil do semináře s úmyslem stát se knězem. Varhaník a emeritní hoboista Jaroslav Konečný, farář a vikář Vlašimský sice pověsil svůj frak na hřebík, ale hudební svět nikdy neopustil. Jaroslav Konečný je přesně ten typ člověka, o jakých se říká, že jsou muzikanty od Pána Boha. Neexistuje snad pozemský hudební nástroj, na který by se nebyl schopen naučit hrát. Je majitelem mnoha historických hudebních nástrojů a jejich replik. Některé z nich si dokonce sám vymyslel a navrhl. Teď vytahuju nástroj, ke kterému mám zvláštní vztah, protože já jsem vlastně vystudovaný hoboista. Než jsem se stal knězem, tak jsem se živil hudbou a vystudoval jsem na konzervatoři a na Akademii muzických umění hoboj, na který ale už dnes bohužel nehraju ze zdravotních důvodů a také ze důvodů časových. No a tento nástroj je mu trošku podobný tady tímto dvojitým plátkem, tím obrovitým strojkem. Arménský duduk. Je nadšenec do staré duchovní hudby. Říká, že je to modlitba předků oděná do hávu hudby. S hudebníkem Tomášem Najbrtem založili soubor Musica da Chiesa. Česky hudba chrámová nebo také hudba církve. Své posluchače uvádějí do zajímavého pozapomenutého světa těchto hudebních nástrojů melodií i slovy. I když jsme jenom dva, tak dáme dohromady docela zajímavý soubor. Zajímavým způsobem jsem se dostal také k varhanám, protože já jsem jako student konzervatoře dostal modrou knížku. A když jsem takhle šel z té vojenské zprávy, tak jsem si prohlížel tu modrou knížku. Říkal jsem, to jsou 2 roky života navíc, co já s tím udělám? A úplně mi blesklo hlavou, nauč se na varhany. Ty varhany jsou moje taková veliká láska taky. Dneska už vlastně jako kněz to mám také zařazené vlastně do toho rámce, že ten nástroj nejvíce ze všech hudebních nástrojů vyjadřuje tu boží přesažnost, krásu, dokonalost. Když si člověk poslechne třeba velkou S-dur fugu Johanna Sebastiana Bacha, která je napsaná vlastně na 3 témata. Téma Boha Otce, Syna, Ducha Svatého. A pak se ta všechna 3 témata tedy proplétají, tak to je úžasný hudební obraz nejsvětější trojice. Já jsem právě nebyl vždycky věřící, já jsem se nechal pokřtít až ve svých 27 letech. A právě si myslím, že jak samozřejmě modlitby přátel a mých profesorů, kterých jsem studoval, tak také i ta hudba sehrála velikou roli v tom mém obrácení. No a potom jsem chtěl hudby zanechat, když jsem vstoupil do semináře, předtím ještě vlastně do konviktu. Byl jsem úplně jaksi odhodlán všechno pověsit na hřebík, ale to jsem se velice mýlil. Jaroslav Konečný pochází z muzikantské rodiny. Maminka hrála na klavír a otec byl profesionální houslista. Hudební talent se u něj projevil už v dětství. Jenže mě to ze začátku strašně nebavilo a dodnes jsem rodičům vděčný, že mě dokázali u té hudby a u toho cvičení držet, třeba i fyzickým násilím často, za což jsem jim dneska velice vděčný. Pan Kaplan bude uzdravený, takže bude mít mši. Pane Čmíku, dáme mu tam sedadlo, jo, panu Kaplanovi, vedle mě. A když by přišli i jáhni,
Nebo aspoň jeden, tak jim taky dejte takhle naproti tu židli, jo? Umíte to dát tu židli, kluci? Taky tam dejte dát. Já jsem měl velice hezké postavení jako hudebník, měl jsem i vlastně snoubenku, ale potom prostě přišlo to povolání, no a já jsem jednou vlastně za ní přišel a řekl jsem mi, hele, víš co, já ti musím něco říct. A ona říkala, já vím, co mi chceš říct, ty chceš být knězem. Takže to i na mě poznala potom už. Kromě své kněžské profese vyučuje žáky varhaní hře a připravuje je k působení při liturgii. Na pravidelné konzultace za ním dochází i varhaníci, kteří hrají ve farním kostele svatého Jilí. Našeho pana faráře tady máme 9 let. Za jeho působnosti se tady zvedla ta liturgie hlavně po hudební stránce, kdy vlastně dneska už dokážeme doprovodit v podstatě celou mši, což vlastně se dělá málo kde. Bylo to takový, že se čekalo, až nějaká teta Běta vzadu začne zpívat. Pan farář je velký hudebník, to tady všichni jako víme a uznáváme to. Jako snažit se mu vyrovnat, dát si třeba taky předsevzetí, z toho by mu vzniknul asi těžký mindrák. Že má Jaroslav Konečný navíc i smysl pro humor, dokazují názvy pěveckých sborů, které založil a vede. Latinské Diptéria znamená záškrt a funerální bratrstvo doprovázející pohřby se jmenuje Pedibus Prioribus, česky nohama napřed.